Po delší době se za spartianské kabiny ozývá jásot. Jsou to asi velice důležité tři body. Je to, tým to potřeboval jako svůl samozřejmě. Dnes jsme věděli, že vyhrajeme, dnes jsme proto udělali všechno a výsledek se dostavil, i když samozřejmě nějaké chyby tam byly, nebudem si říkat, že ne, ale šli jsme tomu naproti a 3-0 jsme zaslouženě vyhráli. Když říkáš, že jste věděli, že vyhrajete, spíš jste sázeli na slabšího soupeře, nebo jste třeba změnili strategii? Ne, to vůbec ne, žádného soupeře nemůžeme podcenit, zvlášť v naší situaci a tohle projděte. A to vůbec ne, že bych chtěl podcenit soupeře, ale prostě všichni jsme se nachystali tak, jak jsme měli na 100% a věděli jsme, že to dneska zvládneme a šli jsme zatím od začátku. První půle patřila jednoznačně Spartě. Padly dvě branky, ta tvoje byla hned první, gól padl ve třetí minutě. Zařadíš tyhle střely mezi ty povedenější, i když ono to bylo hlavou? Spíš asi mezi jednodušší, protože samozřejmě ten první gól, třetí minuta, výborný centr od Plavči, čekal jsem to tam trošku a téměř, nevím, kde byl přesně golman, ale téměř do prázdné brány a ten druhý, tam jsem si na to počkal vzadu a to už bylo úplně jednoduchý, takže než nějaký umístěný střely, to byly spíš lehký góly. Asi ve 40. vteřině druhého poločasu byli hosté dost blízko brance. Z tvého pohledu můžeš popsat, kde se stala ta chyba, jestli jsi to viděl? Nevím úplně přesně, tam byl nějaký odkoplej balon zase dlouhý a to, co už nám párkrát se stalo, že prostě z odkopu jde hráč sám na bránu, ale nevím, nechtěl bych kecat úplně přesně, si to nepamatuju, ale vím, že prostě něco jsme si řekli a hned začneme takhle, takže to jsme samozřejmě nechtěli a taky jsme si to hned museli říct na hřišti, protože kdyby jsme pokračovali takhle, tak zase budou dít věci, které se dít nemají druhý poločas. Jak hodnotíš ten druhý poločas, protože to je právě moment, který je Spartě dost často vytýkán, byl lepší než ty předtím, protože na jednu stranu, kdyby chtěla být přísnější, tak znovu řeknu, že to byla ta druhá půle, kdy se hosté dostávali víc do šancí. Tak říct si to můžem, nebudem se schovat, nezačali jsme vůbec dobře druhý poločas, ale když to vemu pozitivně, tak jsme nedostali gól, tím pádem jsme nepustili do hry a všechny standardky, neměli jich málo, jsme odbránili celkem dobře a až na tu víceméně tu první minutu hned, kdy jsme to zase podcenili, tak jsme to na nějaký obrovský šance zvládli, ale samozřejmě soupeře jsme do hry pustili, což jsme nechtěli až tak moc, ale po té třetí brance už asi nebylo o co hrát. Když se hrálo tady na Spartě naposledy, tak tady hrála Slavie a sněžilo, foukalo, mrzlo. Tentokrát tady pro fanouška bylo příjemných 19 stupňů. To by se hraje lépe v jakém počasí, jak se hrálo dnes? Tak samozřejmě lepší je to v teple, ale to tělo si zvyká, protože samozřejmě to je první týden a nebylo to nic jednoduchého, příjemný to bylo, ale nebylo to jednoduché, protože bylo fakt teplo a druhý poločas už jsem toho měl plný zuby.